Věda a bádání mají svůj základ v kvalitním a dostupném školství, které je otevřeno všem. Rozvoj vzdělanosti je základním předpokladem pro to, aby nám budoucnost, do níž směřujeme, ukázala vlídnou tvář. Operační program Výzkum, vývoj a vzdělávání přináší více než 75 miliard korun z prostředků Evropské unie na podporu našeho školství, vědy a výzkumu. Pomáháme pomáhat, učit a bádat.